Kde no? Kde tě nebudu chytat? Kde? Bez kde? Lovit. On tam jde sám. Hlubojek nebo sonda, nebo hlubojek nebo štěl? To je jedno, večka. Čekej. Jo, on ho bude. Tam je ten lom. Pojď, Basti, tady. Šup, Basti, Basti, pojď, pojď. No, hodně, no taky hodně. Taky hodné, Basti. Basti. Denna. To je správný chlapec, škýdu. Šikuje, štěpě.